Zdravím vás, dneska se ukážeme ty nejchutnější a nejstrašidelnější fotky, ze kterých vám naskočí husí kůže. Jako první fotku tady mám interiér plynové komory v Osvětimi. Asi si všichni dokážete domyslet, co to je na zdech. To, co momentálně vidíte před sebou, je fotka po brutálním masakru v Johnstonu v jihoamerické Guyáně. Na tomto místě zemřelo něco přes 900 Američanů, když tam byli na výpravě s generálem Jimem Jonesem. Toto mi přijde jako velmi zajímavé téma, takže jestli byste chtěli, tak bych o tom někdy mohl udělat samostatné video. Na této fotce můžeme vidět holčičku, která vyrůstala v koncentračním táboře. Řekli jí, ať nakreslí domov. Tato fotka pochází z Libanonu, což je jedna z arabských zemí. Na fotce si můžeme všimnout partu kámošů, kteří se rozhodli si udělat selfie. No a tato je fotka několik momentů potom. Vybuchla bomba, která byla umístěna ve zlatém autě, kterou můžete vidět na první fotce. Ale to nejhorší na tom je, že je dost možný, že tohleto se bude dít za pár let u nás. Tato fotka pochází ze státu Kentucky v USA. Na fotce můžeme vidět interiér sanatoria ve Beverly Hills. Když se podíváte na pravou stranu, můžete spatřit ducha. Spekuluje se, že duch patří sestřičce Mary Lee, která zde spáchala sebevraždu. V sanatoriu zemřelo přes 8000 pacientů a je to jedno z nejděsivějších míst v celé USA. K této fotce jsem žádné informace nenašel. Je dost možné, že se jedná o fake, ale i tak to nahání hrůzu. A na poslední fotce si můžeme všimnout muže z Indie, který se rozhodl se vyfotit před opuštěnou budovou.